Ve Štětí vyrážejí do boje proti odstaveným autovrakům, které dlouhodobě jezdí ulice města a zbytečně zabírají parkovací místa. Tomu, aby tento boj byl úspěšný, výrazně napomohla změna zákona o pozemních komunikacích. Zákon nám konečně umožnil, aby jsme mohli se dát do otahování vraků. Ta změna spočívá v tom, že předtím bylo dost složitý definovat vrak, tak aby mohl být odstraněn. Teď je to o tom, že za vrak je považováno auto, které půl roku má propadlou technickou kontrolu, což obcím rozvázalo ruce. I když to pořád ještě celý ten proces není jednoduchý a nejde to ze dne na den, od výzvy majiteli je potřeba dodržet nějaké lhuty, od toho začátku to je tak zhruba půl roku, než můžeme ten vlak odtáhnout, ale zaplať pámu, už to jde. Tak v první řadě si vozidlo nebo vrak nabere městská policie, která ztotožní vlastníka. Nám to předá na odbor stavební životního prostředí a dopravy. My následně vyzveme vlastníka k odstranění toho vraku. Pokud nereaguje na výzvu, tak potom zahajujeme řízení. A pokud proběhne řízení a do té doby on to neodstraní, tak potom vyzveme nasmluvanou společnost otahovou a tato otáhne na stanovené místo k němu na parkoviště. Na odstavném parkovišti automobil na vyzvednutí majitelem čeká 2 měsíce. Za každý započatý den je majiteli autovraku účtován poplatek. Pokud se o vozidlo nikdo nepřihlásí, je zlikvidováno a veškeré náklady jsou vymáhány po majiteli vozidla. Jen samotný odtah vozidla stojí 1440 korun. Autovraky v ulicích mapuje městská policie, technické služby i samotní občané.